jsem se dostala do armády. Vzhledem k tomu, že po základní škole jsem nastupovala na obchodní akademii, která mi nevyhovovala, protože jsem nechtěla být v kanceláři, tak jsem volala tady vojenskou školu. Vystudovala jsem vlastně obor se zaměřením přímo na kolovou techniku a na BVP. V průběhu studia tak mě to začalo bavit. Učila jsem si to dlouho. Já jsem u armády, když nepočítám školu, tak 5 let. A stejně pořád vždycky přijde něco, v čem člověk tápe. Co mě bavilo teda nejvíc, tak byly ty BVPčka. Valná většina třeba mých spolužáků ze základky, tak ani neví, že jsem se rozhodla pro armádu. Když se zeptají vlastně na moji práci nebo moje zaměstnání, tak když jim odpovím, tak celkem koukají, protože tady tohle většina lidí nečeká. Já jsem v armádě celkem spokojená, takže já nemám zrovna nějaký extra požadavky nebo extra cíle, že bych se chtěla dostat někam vejš. Mám přítele, který pracuje u armády a je na družstvu oprav pásové techniky u BVPček. Pracovní doba nám začíná v 6.30 a vzhledem k tomu, že úkoly řešíme už na konci pracovní doby předchozího dne, tak prakticky každý ví, co má dělat. Tak já jako velitelka družstva, tak se o ty lidi musím nějakým způsobem starat, aby dělali to, co mají dělat, řešit s nima problémy, které potřebují vyřešit. Víceméně tady ten klatovský útvar je jedna velká rodina, takže jsou všichni kamarádi.